Krása. Děkuju, že jsi udělal čas. Já děkuju taky. Já to s dovolením, to, o čem chceme mluvit, uvedu... Jak se jmenuje web Sakryš? Žij svou lateralitu. Tak, já to nedokážu vyslovit. No. Žij svou lateralitu. No a jo, víš, asi bych to vyslovil. Dobrý. No, ne, jenom jsem se na to díval, tak chtěl jsem to uvést tím úvodem, který máš na webu. Mnoho z nás žije jako praváci, ač jsou ve skutečnosti leváci. Fungování v rozporu s přirozeným nastavením našeho těla může způsobovat mnoho různých, na první pohled nesouvisejících potíží. Jak poznáme, že patříme mezi takzvané skryté leváky? A jak nám může zlepšit život, když začneme život žít v souladu s přirozeným uspořádáním našeho mozku a těla? No, mě to zaujalo, to téma, který ty jsi vybral, kterýmu se věnuješ, tak mě zaujalo, protože to moje je vlastně dost podobný. Že mě, nebo na to jdu z jiného úhle možná, mě trápí, když se něčím plýtvá. Mě vychovali k neplýtvání, v 70. letech jsem vyrost, 80. babičky, nic se nevyhazovalo, všechno jsem muselo využít, všechno prostě, igritový pitlík se 10x otočil. A pro mě nejhorší forma plýtvání je plýtvání lidma, když vidím ty zástupy lidí, který vlastně pracují někde v marketingu, v reklamě, v korporacích, dělají vlastně něco, co často ani nevědějí, k čemu slouží, ono to vlastně ani často neslouží. Teďka jsme byli v Itálii, tak jsem si začal všímat lidí, kteří jsou v turistickém průmyslu zaměstnaní. Místo toho, aby dělali něco pořádného pro lidi, tak prostě se snaží vytěžit ty turisty. Tak to, že vlastně by se na to dalo jít přes to, kterou rukou děláme co, mě úplně vlastně jako nadchlo, protože mně to přijde jako obrovský. Je to jako pozoruju, že ty jsi mi říkal, jestli to správně pamatuju, že když v naší, čím starší ty lidi jsou, tím víc asi je to pravda. Pokud to jsou leváci, tak to jsou většinou silní osobnosti, protože si ustáli vlastně tu praváckou kulturu, která jim dává žít si do pravý ruky a tohleto všechno. Takže mě to vlastně hrozně nadchlo a chtěl jsem tě poprosit, ať mi o tom povyprávíš trošku. Jo, jak jsi na to přišel, co to vlastně jako je. Mluvil jsi o těch přirozených kulturách, že tam toho leváctví je daleko víc než v té kultuře naší. Pojďme to nějak rozpovídat. Určitě, určitě. Tak moc díky, že jsi to takhle hezky uvedl. Já jsem sám byl vlastně zvědav, co jsem vůbec takdy napsal na ty své stránky. Je to přesně, jak říkáš. Jako, já to neberu úplně jako, že ty lidi plýtvají nějak, řekněme, sami sebou a svým potenciálem, ale spíš, že oni se prostě bohužel nevědomky, spousta z těch lidí se tímhle strašně brzdí, strašně si tím škodějí. A bohužel i částečně tyhle lidi, kterých se tohle téma týká, tak ano, i plýtvají, nebo i se potom vlastně oni jsou v takovém nastavení, že se snadno stanou, řekněme, nějakýma těma ovcema, nějakýma těma zombíkama v těch korporátech a tak dále a tak dále. Takže svým způsobem se tohle hodně dotýká taky opravdu. Nevím úplně teď, jak začít, asi tím, jak jsem se k tomu dostal, což je tak, že to byl taky můj případ tohle všechno. Tohleto, čím se teď takhle zabývám, tak to jsem vlastně si sám prožil, nebo sám jsem byl tohleto všecko prostě můj případ, moje situace. Takže já jsem byl vlastně celý život, jsem byl úplně naprosto zcela jistě přesvědčený o tom, že jsem pravák. Nicméně pak se tohle téma ke mně nějak dostalo a podle toho, když jsem slyšel o těch problémech, co se těchto lidí obvykle týkají, co jsou leváci, ale nevědí to o sobě, tak mi bylo úplně jasné, že to se musí týkat mě, protože já jsem se v těch problémech úplně našel. Já jsem fakt měl ty problémy prakticky všechny. A to, že vlastně všechny tyhle ty záležitosti, které na první pohled s tím vůbec jako by člověka jen tak nenapadlo samo o sobě, že by s tímhle zrovna mohly souviset, takže že s tím souviset můžou zrovna s tím leváctvím, tak mi přišlo úplně jako fascinující, že to tolik problémů má, vlastně může mít ten společný jmenovatel, tohle to je jediný téma. Takže to mi přišlo úplně skvělý a krom toho mě to všecko prostě nějak tak úplně strašně moc jako chytlo, strašně mě to začalo bavit tohle téma, nějak mě to prostě zaujalo. A
prostě jsem se rozhodl, že se tomu chci věnovat nejenom jako u sebe, ale že to chci prostě šířit dál, protože mě to zkrátka baví, no, a fascinuje nějakým způsobem. Mě ti vždycky fascinuje na případech, kdy si někdo vybere takovýhle téma a je vlastně jako jedinej, to, že se tomu nikdo nediví jinej. Víš, že a tam mě došlo, mě přirozeně všichni víme, že normální vlastností lidský mysli, když je něco častý, tak je to pro nás normální a normální neviditelný. Prostě si na to jako zvykneš, narodíš se do toho, všichni to tak jako mají, tak to jako neřešíš. A pak musí přijít někdo, kdo má ten problém nebo nějak prostě se ho to týká. U mě to bylo třeba to plýtvání, teď jsem si to spojil prostě s výzkumama angažovanosti v korporacích, teď jsem si všiml, že 9 z 10 lidí vlastně jako nemá vztah k tomu, co dělají, a úplně mě to jako rozhodilo, jak je možný, že to nikdo neřeší. A u tebe je to podobný, akorát přijde mi z jiného úhle, jiný téma. A ještě možná nejvíc by mě zajímaly asi ty problémy teda, ale ještě proč je to tak důležitý, proč mi přijde tohleto, ať na to jdeš přes leváctví nebo cokoliv jiného, tak když vidíš nějakého mistra, když vidíš někoho, kdo je opravdu dobrý v tom, co dělá, každý z nás si dovedeme někoho vybavit, že jo, ať je to dobře vidět v umění, si myslím, u muzikantů, u sportovců, u lékařů, každý z nás možná zažil učitele, který byl opravdu jako angličtině říkají natural, jo, přirozený talent, tak na druhou stranu, když vidíš lidi, kteří jsou vlastně ztracený v tom, co dělají, nemají pro to nadání, nezajímá je to, tak to je tak nebetyčný rozdíl, že stojí za to, aby jsme na tom zamakali, aby jsme se našli. A navíc ještě jako lidstvo jsme se ocitli ve fázi vývoje, kdy my potřebujeme celý lidi, už jako není čas chodit někde vydělávat na život, že jo, nebo se prostě, já nevím co, jo, že prostě potřebujeme, aby lidi využili svůj talent plně k tomu, aby jsme začali žít nějak tak, aby to mělo budoucnost. Takže mi to přijde prostě strašně důležitý, a pokud by někomu pomohlo tohleto téma se dostat k sobě, tak aby naplnili víc svůj potenciál, tak za každého člověka já jsem prostě rád. No, já taky, přesně, no. Tak, no, přesně tak. Tak pojďme možná teďka na ty problémy. Ve smyslu teda, jestli to chápu správně, pokud ty se narodíš s tou dominantnější levou rukou a teď se narodíš do kultury, kde ti dají všechno do té pravý a vlastně se očekává, že budeš dělat všechno pravou, tak co se začne dít? Nebo co je to spektrum těch problémů? Já ještě to možná uvedu trošku víc ze široka, jak to celý funguje vlastně. A s tím právě pak souvisí, nebo pak můžeme hezky navázat na všechny ty problémy, co se tohle tématu týkají, nebo co s tím právě souvisí. Jak se tohle stane, je, že právě se člověk narodí jako levák, to pak ještě si když tak řekneme, kolik jich asi je, ale jedna věc je teda, že se ho někdo opravdu pokouší přeučit, to se dělo dřív ve školách a podobně. Dneska se to bohužel stále občas ještě děje, občas se s tím setkávám, ale už to není tak častý. Ale potom tu je spousta lidí, kteří se vlastně jako malí děti jakoby přeučejí sami. To byl třeba můj případ. Prostě to dítě, když všude okolo sebe vidí praváky, tak ono, byť to dítě ví, že je levák, tak ono má tendenci okopírovat, učit se tou nápodobou, okopírovat to své okolí, hlavně ty své rodiče. Takže takhle se to praváctví tady jakoby kopíruje z generace na generaci. A i právě vlastně na lidi, který praváci ve skutečnosti nejsou. Takže třeba u mě vůbec nebyla žádná stopa, jako nějak z mojeho dětství a podobně, potom, že by kdy byl levák. To prostě nikdo nevěděl, moji rodiče to nevěděli, nikdo to nevěděl, ani já sám právě. Takže o to je to záludnější, že to je vlastně, ty lidi to ani nemusí napadnout, že se jich tenhle problém vůbec týká. Já taky, když jsem to slyšel poprvé, tak jsem si říkal, co to je, to bude zase nějaká ezoterická hovadina, nějaký, jako, že jsem levák, prostě, teď já jsem pravák, tak jako proč to řešit. Takže na první pohled je tohle téma, který prostě jen tak někoho třeba nenapadne řešit. A jenom podle těch problémů právě může někomu být nápadný, že se ho možná tohle týká.
Jinak jak to funguje, řekněme, jako technicky nebo biologicky, proč je to problém, proč se leváci nemají přeučovat, nebo proč je blbý, když se sami nějakým způsobem takhle, řekněme, předělají, přeorientujou. Je to všechno založeno na tom, jak máme nastavený mozek. Taková úplně běžná, nebo řekněme všeobecně známá věc je, že my máme dominantní hemisféru umístěnou vlevo. Jo, to si můžeme přečíst kdekoliv. A to je takhle křížem propojená s tou dominantní pravou stranou těla. Ale pozor, tohle platí jenom pro praváky. Leváci jsou leváci, protože ty hemisféry mají prostě takhle zrcadlově prohozeny. A s tímhle se tak prostě narodíme, jo, jako se, byť v dnešní době to není úplně nejlepší přirovnání, ale jako narodíme se buď to jako chlapeček nebo jako holčička. To je teda hned nějakým způsobem vidět, že jo. A stejně tak se narodíme jako levák nebo pravák, ale to už vidět není, protože do té hlavy prostě vidět není. A i kdyby bylo, tak ty mozkové hemisféry stejně vypadají stejně. Takže tohle je něco, co prostě vidět není. No a ten levák má teda dominantní hemisféru umístěnou vpravo a to je křížem propojená s tou jeho dominantní levou stranou těla. Proto je ta strana těla dominantní. A teď průšvih je, že pokud ten levák používá jako dominantní tu pravou stranu těla, tak ta ale není přímo spojená s tou dominantní hemisférou. A jediná cesta, která tam vede, je přes tu druhou hemisféru, přes tu kreativní. Takže ten mozek toho takzvaně skrytýho leváka, to jsou tyhle lidi, co fungují jako praváci, ale jsou leváci, tak je neustále přetížen, protože ta pravá strana těla komunikuje s dominantní hemisférou přes tu kreativní hemisféru, takže je to celý mnohem složitější ten proces výměny informací mezi mozkem a tělem. Proto ty lidi jsou celkově, jako takový celkový pocit z takového typického skrytého leváka je, že ten člověk je prostě nějakým způsobem takový jako zabržděný. Jo, je to takový chlapský přirovnání, je to jako auto, který by jelo se zataženou ruční brzdou, nebo jako kdyby se s autem pořád pokoušel couvat, nebo jako kdyby se pořád pokoušel chodit po zádu. Prostě ty lidi fungují vlastně v rozporu s tím, jak to jejich tělo je přirozeně postaven nevědomky. A to je vlastně podstata těch všech jejich problémů. A teď už klidně můžeme přistoupit k těm potížím, které jsou právě typický pro takovýhle lidi. Já si vždycky vzpomenu jenom na část, je jich opravdu hodně, všechny jsou vyjmenovan pak na mých stránkách. Ty lidi celkově jsou takový ze všeho unaven, mají málo kdy radost, všechno je pro ně takový náročný, unavující, všechno je stojí spoustu energie, zároveň si nedokážou žádnou činnost užít, z ničeho mít radost, jako opravdu radost. Protože já, když se podívám vlastně na sebe v minulosti, tak já si nepamatuju, že bych opravdu dřív měl tolik radost, jako jen tak sám od sebe, jako to mám vlastně teď. Takže ty lidi mají třeba radost jenom krátkodobě z něčeho, ale pak se vrátí do takový nějaký, zase nějaký, řekněme, skoro až třeba depresí, což je taky jeden z typických příznaků. Ty lidi tím, že si nic nedokážou užít, nebo mimo jiné, tak jsou zaměřen hodně na výkon, prostě aby udělali všeho co nejvíc, co nejlíp. Často jsou to i perfekcionisti, jsou vůči sobě hodně kritický, mají pocit, že si musí nějakou pozornost ostatních nebo i vlastně sebe sama zasloužit právě tím, že toho budou dělat co nejvíc. Ale vlastně jsou v takové pasti, že pořád by něco dělali a zároveň všechny ty činnosti víc vyčerpávají, než by bylo, řekněme, přirozené. Zároveň tady možná vidíš stopy toho, že právě, když bychom se nedívali jenom na ty lidi jako jednotlivce, ale nějak víc globálně, tak přesně to může i souviset s těma problémama, kterýma se zabýváš ty. Jo? Že ta společnost je hodně výkonová, tak když si vezmeme, že by celá ta část společnosti, všichni ty lidi, kterých se tenhle problém týká, tak by se dokázali přenastavit víc jako na sebe sama a už ne na tu výkonovost, tak by to taky podle mě zahýbalo s celou tou naší společností a s tím, jak funguje. Takže to je část těch problémů. Další problémy jsou to, že ty lidi, jak se cítí oslaben, tak oni se bojí konfliktů, takže
se nedokážou úplně postavit za sebe, mají problém si udržet hranice vůči ostatním. Když jsou to děti, tak můžou mít problémy se šikanou třeba. Ty lidi mají problém s vyjadřováním, zase je to jak prostě než to z toho mozku doteče někam, ty informace, tak ty lidi se vyjadřují často chaoticky, obzvláště muži mají různé vady řeči. Když se skrytýho leváka někdo na něco zeptá, něco, co nečekal, tak on nedokáže jen tak hned odpovědět, že se tak jako zasekne, nebo já jsem to tak vždycky měl, třeba když jsem někde čekal v čekárně u doktora, teď přišla sestra, chtěla po mně něco datum narození nebo kartičku, tak já jsem vždycky tak jako zmrznul na chvilku. Mm-hmm. Takže hodně typický jsou právě různě vady řeči, různý takový to koktání, zasekávání se a podobně. Ty lidi, co dál? Možná si můžou? Určitě, určitě. Jak tě samozřejmě poslouchám přes svý filtry, tak jeden z filtrů je filtr nebo optika traumatu. A přijde mi, že mi popisuješ vlastně důsledky traumatu. To znamená toho odpojení, ke kterému dojde v tom v těch prvních letech života v důsledku nepřítomnosti rodičů. A možná to leváctví by mohla být vlastně zase, jak říkám, že mě to přijde jako skvělý vrátka vlastně do toho tématu, že to může být leváctví a nemusí, ale může to být skvělý, může být důležitý a skvělý vědět, že něco takového vlastně vůbec existuje. Ale jinak bych řekl, že vlastně popisuješ víceméně většinu z nás, protože žijeme v traumatizované společnosti. Takhle, tady je důležitá věc si uvědomit, že ty příznaky každý sám o sobě nic neznamená a nedá se říct, jestli je nebo není způsobený tou lateralitou. Ale můžou to být signály, které tě tam dovedou. Tak pokud ty příznaky opravdu máme všechny, já jsem jich teď řekl jenom určitou část, jich ještě řada dalších, tak čím víc těch příznaků máme, tím víc nám to asi napoví, že se nás tenhle problém týká. Žádný z těch příznaků není nějak jako hlavní nebo nějaký jako klíčový, že podle něj to opravdu definitivně poznáme. Ale zároveň si musíme uvědomit, že právě jak ty si vlastně částečně řekl možná, že ne všecko musí nutně souviset s tímhle. Takže to neznamená, že ani tohle zkrátka není nějaký univerzální klíč, který zná, udělá někoho dokonalýho. Hlavně to, o čem ty jsi mluvil, tak jsou ještě nějaký traumata, co máme všichni z pravidla nějak z rodiny a tak dál. Takže ta lateralita je jenom nějaká další, to skrytý leváctví je nějaká další vrstva. Někdo má kromě toho, co máme my všichni, něco z rodiny a tak, tak někdo má ještě na to tohle. Jo, jo. Takže je to spojený a samozřejmě ani tou lateralitou nevyřešíme všechno, ale je to spíš, že třeba tohle nám může dodat víc síly, nebo já to teď tak pozoruju na sobě, že nám to může dodat víc síly k tomu, abychom se pak postavili těm svým dalším traumatům a strachu. Jo. Ještě bych dodal pár hodně zásadních dalších příznaků, jenom hodně takový podstatný, co mě teď ještě napadly. Tak ty lidi jsou, to byl taky můj případ, pořád prostě mají takový chaos v hlavě a pořád jim tam jedou nějaké myšlenky, takže se nedokážou často uvolnit do nějaké meditace nebo opravdu se uklidnit. A hodně typická věc, taková působí legračně, ty lidi mají takový obranný mechanismus v mozku, že ten mozek se potřebuje ujišťovat, že je všechno v pořádku a dělá to tak, že ty lidi pořád musí v hlavě něco počítat. Takže typicky skrytý levák prostě počítá, já nevím, tady v té místnosti bych takhle počítal třeba, kolik je tady takhle těch poliček, jak jsou tady takhle nad sebou, jo, nebo něco takového, nebo bych tamhle počítal ty obrázky a tak dál. Takže spousta lidí prostě si myslí, že jsou blázni, že pořád někde počítají nějaký okna nebo dlaždice nebo patníky nebo já nevím co, ale často jsou to většinou prostě jenom skrytý leváci. Lucka Vřešťálová, která taky se tím vlastně takhle zabývá, tak má dokonce na svých stránkách sbírku, že tam lidi můžou psát, co zajímavého nebo bizarního počítají. No. Mě třeba na nějaký přednášce mi nějaká paní říkala, že když přijde na zastávku, tak tam musí vždycky spočítat, kolik tam je lidí, jestli se pak vejdou do toho autobusu. Jo, tak to... To mě napadlo. No, tak tohle je taková hodně typická věc. To je taková... Co vždycky, když mám přednášku a tohle řeknu, tak se část toho publika tak jako začne tak nenápadně smát, že se v tomhle poznají právě. To je taková hodně typická věc. Takže
Jinak, jak jsem říkal, těch příznaků je opravdu hodně a samozřejmě ne všechno s tou lateralitou nutně musí souviset, mm-hmm. ale čím víc jich máme, tím víc asi to bude znamenat, že možná se nás tohle týká. Říkal jsi ještě, Honzo, prosím tě, že možná si řekneme, kolik procent lidí se rodí. K tomu jsem se zrovna chtěl dostat. Děkuju. Oficiálně těch leváků, tady máme těch, jako co opravdu jsou leváci, tak tady máme asi 10%. Mm-hmm. Zajímavé je, že v každé zemi jich je ten počet jiný. A i tady jich bylo úplně jiný počet, samozřejmě míň někdy před 100 lety. Takže kolik těch leváků je, tak vlastně my nevíme. Nicméně jsou tu nějaké věci, co nám můžou napovědět, jak by to být jako mohlo. U všech ostatních druhů savců, který mají taky mozek rozdělený na dvě hemisféry, takže jich se tohle týká taky, tak podle nějakých vědeckých výzkumů se ukazuje, že tam je to rozdělen přesně na půl. Všichni ostatní savci to mají rozděleno rovnoměrně. A i to je tak jako všeobecně, když se podíváme v přírodě, většinou různý protiklady jsou nějakým způsobem vyvážen. Další věc je, že i u lidí tomu tak bylo údajně, někdy ještě v pravěku, v době kamenů. A potom postupně, jak lidi začali mít víc nástrojů, tak najednou ty leváci nějak začali záhadně mizet. Takže je otázka, jestli ty leváci nemizeli právě proto, že vznikaly další a další nástroje a tím pádem tam byl ze strany té společnosti nějaký tlak na to, abychom dělali všichni něco stejným způsobem. Ještě v dnešní době lze údajně u nějakých domorodých kmenů, který právě žijou nějakým hodně, řekněme, původním způsobem života, tak lze pozorovat to, že tam je těch leváků polovina. Takže je otázka, jestli my jako lidi nebo naše současná společnost jsme jediný druh, kde těch leváků je méně než u všech ostatních druhů, anebo jestli i u nás ve skutečnosti těch leváků bude taky okolo 50%. Což je samozřejmě opravdu hodně a znamenalo by to, že se tenhle problém týká opravdu velkého množství lidí. Že by se to týkalo 4 lidí z 10. To je strašně moc. Samozřejmě ne každý ty problémy má tak velký, nebo je tímhle tématem tak poznamenaný tímhle problémem, že by to musel řešit. Ale i pokud si vezmeme jenom tu část, která, řekněme, kvůli tomuhle nejvíc trpí, tak i tak je těch lidí strašně moc. Takže tohle není na rozdíl od nějakých, řekněme, takových těch rodinných traumat a takhle, co máme od rodičů nebo předchozí generací, to je něco, co se týká asi úplně každýho. Tohle je, že prostě buď to seš nebo nejseš. Prostě není to něco, co může pomoct každému, ale jenom těm lidem, kterých se to asi týká. No, no to je, jak tě jako poslouchám, mi to přijde tak košatý a složitý. Už třeba to, že evropských jazycích jsou nejdůležitější podstatní jména, kterýma my vlastně jako určujeme, zabetonováváme určitý fenomény. Víš, seš pravák nebo levák, tak co jako? Víš, jako musíš se rozhodnout, musíš se prostě zařadit. Připomnělo mě to toho, nevím, jestli se jmenoval McKinsey, americký sexuolog, který vysvětloval homosexualitu a heterosexualitu na škále, kdy říkal, že těch extrémů je velmi málo. Jakože dominantní pravák, dominantní levák, taky si dovedu představit, že bude jich velmi málo. Většina z nás bude někde prostě na té škále. A tak mi to přijde, víš, mým uším, že možná spousta aspektů našich těl, našich duší na tom bude dost podobně, že vlastně každý jsme originál, ale tím, že jsme v té svým způsobem dogmatické společnosti, tak se zařazujeme. Tím spíš ještě je to posílený. Hezky to bylo znázorněné v moderní době s Charlie Chaplinem. Jsme vlastně v tom systému, kdy nemůžeš být tím, kým seš. Musíš být lidským, nebo musíš být seš lidským zdrojem. Seš prostě nejdřív, že jo, ta povinnost začíná v 6-7 letech, kdy jsi žák první třídy a už to pak fičí. Učej tě určitý dovednosti, určitý věci se nesměj, tak abys byl prostě ten správný pracovník, správný voják, správný volič, správný konzument. A spoustu věcí ty tím pádem v této společnosti, abys přežil,
tak prostě musíš potlačit nebo nějak na ně zapomenout a pak zapomeneš, že zapomenul. Víš, že a přijde mi právě, proto zase furt vracím k té levý ruce, že to je, že to jsou skvělý vrátka k tomuhle tomu obrovskému tématu, přesně, kdy tak. Valná většina z nás jsme ztracený, protože je symptomem téhle společnosti být ztracený. Kdybys nebyl ztracený, nekupuješ blbosti, které nepotřebuješ, tím pádem nevyděláváš na ty blbosti, které nepotřebuješ, tím pádem vlastně seš úplně jako nepotřebný pro ten systém. Ten systém potřebuje, abys vydělával na krámy, který nepotřebuješ. Teď jsi mi přesně připomněl ještě další typický příznak. Ty lidi jsou právě ideální, takhle řekněme, ovečky v nějaký sektě, nebo nějaký, jo, takový, že rádi někoho následujou. No logicky, ale jako, když jsi odpojený často ty, od sebe, no, přesně tak. Co víc jsi odpojený od sebe, o to víc jsi... Skrytý leváci mají hodně, jako, že potřebují třeba nějaký pravidla, potřebují hodně nějaký řád, nebo něco takového, takže ty lidi jsou často právě nějaký, ať už voliči někoho, nebo právě konzumenti v nějakém konzumu a tak dále. Ještě bych rád zareagoval, ty jsi řekl spoustu zajímavých věcí teďkon. Za prvé, v tomhle ohledu, jako my všichni jsme buď to jedno nebo druhý, ale neznamená to, že to musíme, že jsme nějak úplně vyhraně, nebo že tenhle problém prostě musíme úplně nějak přímo extra řešit. A ani to neznamená, lidi se mě často ptají třeba na přednáškách, jestli to znamená, že pak se budou muset naučit psát levou nebo něco takového. Nic z toho není dan nějak dogmaticky a je cíl, aby ten člověk si vlastně sám určil, co mu vyhovuje a co ne. Co mu vyhovuje na co? I vlastně. My máme dvě ruce a děláme spoustu věcí. Tak prostě tak, všechno dělat tak. Jednou rukou, že jo? No, je přetížená pak. Ale je to spíš najít vůbec, že ty lidi jsou úplně odpojení, to je hodně typický, jsou úplně odpojení sami od sebe a od toho něco cítit, nebo jako, že se v něčem cítím příjemně a tak dále, to oni vůbec neznají. Takže vůbec to si ty věci nějak nastavovat podle sebe a ne podle toho, že někdo něco nějak řekl. To je úplně pro ty lidi může být jako velký objev nebo velká změna. Vůbec vlastně tady to uvolnit se do toho, že si to můžu prostě nastavit, jak potřebuji. Jinak to je právě to, co si pak, čím se zabývám, taky v souvislosti s tímhle, že ta každá ta strana těla je jako na něco, řekněme, víc vhodná, má nějaký, řekněme, atributy, takže my tohle můžeme, tohle, když známe nebo se s tím nějak učíme pracovat, tak to můžeme právě využít ve svůj prospěch, ale není to dan nějak dogmaticky. Když někdo přijde na můj kurz, tak to není, že mu řeknu tak a od teďka budeš levou psát a dělat tohle, tohle. Naopak je to, aby si to každý nastavil úplně podle, jak mu to vyhovuje. Další důležitá věc, kterou ty jsi zmínil, tak jsou ty děti a dětství. To je právě, kde se to, tohle téma hodně řeší, nebo hodně lidí tu lateralitu řeší jenom v souvislosti s dětma. Já bych o tom jenom stručně promluvil, protože si myslím, že tohle téma hodně lidí zajímá, nebo hodně se to právě řeší, ty děti. To malé dítě většinou si tak jako zkouší ty věci obouma rukama a u některých dětí to je docela dobře už poznat. A u některých tolik ne. Ty potom většinou, když se tak jako neví, tak pak už když jdou do školy, tak je potřeba, že jo, aby se to nějak jako rozhodlo, že jo, protože aby se vědělo, kterou rukou bude psát v té škole. A pak už to jede, pak už naskočí do toho systému přesně. Takže tam je potom tlak na nějaké to rozhodnutí. Když se neví, tak ty děti jsou, často potom jdou na takový ten konvenční nějaký test laterality v nějaký pedagogicko-psychologický poradně. Bohužel se setkávám s lidma, kteří takhle byli označen za praváky, ale praváci ve skutečnosti nejsou. Ty testy běžně používané, který jsou tady nějak asi ze 70. let nějakým způsobem dan, tak fungují jenom na tom principu, že ti dají nějaký úkol a jenom se sleduje, kterou rukou ho uděláš. A oni se tě snaží teda fakt zařadit? Ty si musíš vybrat? Musíš se vybrat? No, ono je to potřeba kvůli té škole, protože... Kvůli čemu? No, aby to dítě, aby se vědělo, kterou rukou bude psát, že jo? Tak aby, jakože tam asi není žádoucí, aby si to zkoušel psát obouma, nebo, jo, prostě. V souvislosti s tou školou, tak už je to hodně jako, že je potřeba to nějakým způsobem vyřešit, aby se jako vědělo, že jo. Pane jo. Taky ty děti, i když právě třeba leváci jsou, a i když mají vědomí rodiče, který je nechají si dělat všecko podle sebe, tak potom zase, když přijdu do toho kolektivu, do školky,
tak tam zase většina ostatních dětí jsou praváci, to, takže spousta z nich se i na základě tohohle bohužel taky... Že děláme to, co vidíme u ostatních. Přesně tam, tak. To je ta podstatná věc. A to dítě věc. Prostě ono nechce být jiný než ostatní. Nechce být nějakým způsobem odlišný. U dětí to je hodně, se to řeší, že jakmile někdo malý, velký, prostě má brejle, nebo je tlustý, nebo cokoliv, tak je hned prostě jiný a hned se stává nějakým terčem ostatních. Takže i tohle je nějaká odlišnost, která je samozřejmě nežádoucí. Co bys doporučil rodičům, nebo co doporučuješ rodičům? To je samostatná kapitola pro ty rodiče, několik hlavních zásad, hlavně ty děti do ničeho netlačit a všecko jim nechat co nejvíc možnost vybrat. Další důležitá věc je ty děti prostě sledovat pozorně. A to zejména u těch věcí, které vlastně ta společnost nikterak nediktuje, jakým způsobem by se měli dělat. Je spousta věcí, jako třeba to psaní nebo u dětí třeba nějaké kreslení nebo jídlo a tak dál, tak je nějakým způsobem dáno, jak to tady prostě jako by se mělo dělat. Ale potom je spousta věcí, u kterých to nikdo neřeší. Takže obzvlášť tady můžeme dobře sledovat, jak na tom to dítě je. Co to je za oblasti? Oblíkání? Všecko možné třeba, ale je to třeba dětí. Hodně věcí. Hele, já teď nejsem schopný asi vyjmenovat nic konkrétního, ale opravdu cokoliv, co právě se neřeší. Ale hlavně taky celkově se v naší společnosti hodně řeší ta ruka, ale ono se nejedná jenom o ruku, ale o celou stranu těla. Takže hodně věcí, co se dělají nohou třeba. Jo. Takže... Protože tam to nikdo neřeší, jako jestli nějak vykročíš nebo něco, já nevím, kopneš do míče nebo něco, to není nějak daný, jakože prostě je tady etiketa, že nesmíme kopat do míče levou nohou, že tím bychom někoho urazili. Míčový sporty vlastně, to máš pravdu, mě nedošlo, toho je hodně. No, takže ty děti prostě sledovat a hlavně, když to dítě je hodně dobrý, co to ukáže, když tomu dítěti dáme udělat nějaký úkol nebo nějakou činnost, kterou nikdy nedělalo a ani nikdy nevidělo nikoho. Tak to dítě tu věc prostě vždycky na poprvé udělá podle toho svého přirozeného nastavení. Hudební nástroj, ten bereš vlastně buď do hudební nástroj, tam je to právě často dáno, to je taky hodně zajímavý téma. Nebo spousta sportů, taky je to nějak dan. Že třeba v boxu já jsem ho krátce zkoušel, tak tam stojí, že se jako bráníš tou levou, ale já bych se bránil tou rukou, která naopak má útočit. Takže pro mě je dobrý, když si ten postoj otočím třeba. Takže je to opravdu velice obsáhlý téma, co se takhle to pak člověk zjistí, čeho se... A ty to budeš mít asi popsaný na stránkách, viď? Tyhleto. Přesně tak, všecko mám popsané na svých stránkách, takže tam tohle všecko je. Rodiče, a teď co radíš dospělým, který cítějí, uvědomují si tu škálu těch problémů, cítějí, že by se jich to mohlo týkat a chtějí to u sebe prozkoumat? Co je nějaký postup? Nejlepší, co pak je, pokud člověk má opravdu podezření, že je skrytej levák, ono vlastně statisticky, když je někdo pravák, tak má asi... Kolik to je? Asi 45% šanci, že vlastně pravák není, takže ono to je samo o sobě. Že to může prozkoumat každý vlastně. No, jako zase, jak říkám, není to pro každého, a i pokud někdo je skrytej levák, ale vlastně mu to v tom životě nějak tolik, řekněme, tohle téma nebrání, nebo ho to tolik neumezuje, tak opravdu není nutné to řešit. No, ale naopak, pokud někdo těch problémů má hodně, tak jo, tak určitě. A pak je nejlepší se nejdřív nechat otestovat, aby jsme si to potvrdili. To je co? To je... Na webu něco? Na webu, bohužel to není takhle jednoduchý. To testování, to je právě ta další, nebo ta hlavní věc, kterou se zabývám já. Bohužel ty testy laterality, co jsou v pedagogicko-psychologických poradnách, které jsou založeny na tom jenom prostě, jestli to popadneš do té nebo do té ruky. Což třeba mě, jako celoživotního skrytého leváka, by asi nenapadlo najednou něco začít dělat levou takhle. Takže ty testy pak už úplně nefungujou. Nicméně to, jak se tohle dá vlastně nějakým způsobem potvrdit, tak je nějakýma jinýma testama. Ty vyvinul velice pozoruhodný chlapík z Německa, který se jmenuje Karl Grunig. On vlastně tu lateralitu takhle testuje už 20 let nějakým svým způsobem. Samozřejmě on k tomu došel taky, takže on vlastně taky zjistil, že se o tohle týká je skrytej levák a vymyslel si vlastní nějaký testy, které fungují úplně na jiných principech. A ty už jsou pak výrazně spolehlivější, ty fungují mnohem líp. Super. To testování...
A ty testy používáš? Nebo? Ty testy jo. Právě, já jsem s jeho svolením a po nějakých dalších věcech, co on chtěl, abych splnil, tak teď můžu já taky používat. Super. To testování není v té pedagogicko-psychologické poradně, to je asi záležitost asi 30 minut. Tohle není takhle rychlý a tím pádem ani tak jednoduchý, ale díky tomu je to právě spolehlivější. Rozumím. Takže já takhle lidi testuju jako skupinu na víkendovém kurzu. Je to opravdu záležitost na kurz. Mm-hmm. Ale díky tomu je hezký, že ten člověk si to vlastně postupně k tomu dojde sám. Jasně. A když by člověk teda se chtěl o to pokusit samoucky, bez testování, tak co jsou ty rady? Jako... Zkoušet něco začít dělat tou levou rukou? Úplně nedoporučuji. Já jsem právě tím, že vlastně, když jsem já tohle zjistil, tak ten nejbližší možný kurz, na kterým bych si to mohl ověřit, tak se hrozně odsouval kvůli covidu. Mm-hmm. Tak já jsem v mezičase jako začal zkoušet různě ty věci dělat levou. Já jsem si říkal, tak to zkusím, uvidíme. A vždycky jsem zjistil, že to nějak všecko šlo dobře, tak už jsem u toho pak zůstal. Že si něco začal dělat levou teda? No, ale... Aha. Jenom jsem to chtěl zkusit, ale když jsem viděl, jak mi to dobře jde, tak už jsem u toho zůstal. Jenomže tam byl problém, že jsem v hlavě pořád měl, že možná co když jsem pravák a co když tohle vlastně mi vůbec nepomůže. Měl jsem tam tu pochybnost a nebyla tam ta jistota. Takže z toho důvodu to není úplně dobrý nápad, když prostě nevíme. Navíc, pokud by člověk byl jako skutečně pravák a chtěl se takzvaně přepolovat, tak si tím naopak může uškodit. Jsou známý, promiň ještě, jsou zdokumentované případy, že někdo byl ať už pravák nebo levák a tu dominantní ruku si nějakým způsobem vážně zranil a musel pak nuceně začít v dospělosti vlastně používat tu druhou a tím na základě toho to vlastně bylo zdokumentované, co se s člověkem stane, když se z něj stane ten ať už skrytej levák nebo vlastně pravák. A tyhle lidi právě, je to opravdu zdokumentované, že najednou deprese, úplně prostě život v háji, nějaký rozvod, alkoholismus a tak. Já jsem se tam zasek na jednom tvým prohlášení a to je to, že jsem pravák nebo jsem levák. Jak já to chápu, a to leváctví je pro mě jako jedna, jak jsem to nazval, dveřma, že jo? Jedny z dveří prostě k sobě, tak já spíš to vidím, jak moc jsem pravák, jak moc jsem levák. A jestli vůbec to jako definovat formou toho, že já jsem a dát tam to podstatné jméno, víš? Protože když se na to podíváš z pohledu ega, anebo toho, kdo jsme, tak přes otázku, kdo jsi vlastně, tak správná otázka, aby si to bylo opravdu ty, tak je to, že jsi, nebo se snažíš nějak být. V momentě, kdy se začneš zařazovat a začneš tam cpát nějaký podstatný jména, za kterýma je vždycky nějaký kulturní nános, že jo, muž, jasný, jak má vypadat muž, žena, heterosexuál, levák, dítě, tak už tě to prostě láme, odpojuje tě to vlastně, už tam působí ty síly, které tě tlačejí prostě od sebe. Tak jen přemýšlím nahlas, jak k tomu vlastně přistoupit, k tomu, jako, jak to pojmenováváme. Vlastně já bych k tomu dodal to, že jako rozumím tomu, jak to myslíš, ale tady je to opravdu něco, co prostě máme buď to tak, anebo tak, a není možný... Že si myslíš, že si musíme vybrat, jo? Takhle. Není možný být něco mezi tím, to je mimochodem potom taky věc, kterou jsem ještě nezmínil, co se týká dětí. Hodně se řeší termín skřížená lateralita, možná to taky slyšel. To znamená, že to dítě má třeba dominantní, v těch testech mu vyjde dominantní pravá ruka, levá noha. A to je právě ta skřížená lateralita. Nicméně tohle se ukazuje na základě toho konceptu, který jsem tady popsal, takže to vlastně je nesmysl, že tohle takhle nikdy být nemůže, protože my máme tu dominantní stranu mozku, buď to tu jednu, anebo tu druhou. Takže my nemůžeme být jako napůl něco namixovan. No a když máme výkon, když bych to vzal přes termínem výkonu, možná blbě to pojmenovávám, ale výkon 100%, a teď pokud ty seš teda pravák, tak levá dělá 70% výkonu, třeba hele, pravá 30%. Tohle, tím bych se takhle, za prvý já to přesně nevím, jak ten mozek funguje, spíš jde o to,
Jen si ten říct, mozek, že ty procenta můžou být různý, víš? Ne, takhle, spíš jde o to, že ten mozek prostě, nebo to tělo bychom měli používat tak, jak je prostě nastaven. Souhlas. A to, jak ty si říkal, nějaký škatulkování, tak s tím souhlasím, jako tady se jedná opravdu o to, že my jsme buď to, anebo to, ale to škatulkování se spíš týká toho, že jako, co to pro nás znamená. To, jestli seš levák nebo pravák, tak to je, jak jsem říkal, já opravdu netvrdím, nebo nechci nikoho dotlačit do ničeho, jako do, že musíš nějakou stranou dělat nějakou činnost, nějakou stranou těla. Je to prostě, tohle všecko je volný. A to je to důležitý. Že to podstata je, jak říkáš, využívat to tělo tak, jak jsme ho dostali. Takže a škatulky jako, nám pomáhají jako se k tomu dostat. Tady prostě tu škatulku opravdu, prostě tady se tomu nějakým způsobem se obávám nevyhneme, že my opravdu máme tu dominantní hemisféru na jedné nebo na druhé straně. Rozumím. A tak to prostě je. Ale potom, jak my s tím naložíme, to je právě to, kde už je to ego, jakože ty musíš na základě toho názvu, ty nálepky něco nějak dělat. Mm-hmm. A to je to právě nevědomky, ale dost často. Víš, že jako ani o tom ať nevíš. Ať už je víš, nebo nevíš. Nějak. Ale to je právě to, že ty sice něco nějak máš, je tam ta nálepka, ale už jak s tím ty naložíš, nebo jo, co ty budeš dál dělat, tak to je právě úplně volný a to je na tvém vlastním zkoumání a pozorování. Rozumím. Takže takhle to myslím. No, takže tady se v tomhle ohledu se opravdu se obávám, že se nevyhneme tomu. Chápu. Tý nálepce, ale dál už je to opravdu takhle volný. Tak skvělý. Rozumím. Co ti přijde ještě za podstatný k tomu tématu dodat? Aby jsme tomu možná už dali, jsem se koukal na hodinky, tečku. Co já mám pocit, že jsem to pochopil konečně super, pořádně. Super. Děkuju ti, nadchává mě to furt stejně. Ještě možná bych to dokončil, když ten člověk se teda nechá takhle otestovat, nebo ono to ani není, že se jako pasivně nechá otestovat, ale ty lidi se testují sami a sami vidí, jak jim to vychází. Já zase na tom kurzu nechodím a nikomu neříkám, jak to má prostě, nebo co by měl dělat. Je to, že každý to vidí sám. Takže, když potom ten člověk teda třeba zjistí, že je opravdu skutečně skrytej levák, tak potom co dál? To je možná důležitý zmínit. Potom zase na těch kurzech si říkáme, jak s tím naložit, nebo jak správně se, řekněme, ono to není se jako přeorientovat, ale vlastně jak se vrátit k tomu, jo, nebo jak to tělo správně nastavit na to svoje skutečné nastavení. Takže tohle si říkáme, jak to udělat, aby to proběhlo dobře, aby toto tělo, protože ono tam může být spousta nějakých mentálních bloků, že jo, my to samozřejmě asi dobře znáš, že ta mysl se brání jakýkoliv změně, takže i když tohle je změna k lepšímu, tak stejně ta naše hlava to bere jako ohrožení na nějaký úrovni. Takže my se na nějaký úrovni prostě nechceme. Nebo spousta z nás tam může mít nějaký takovýhle bloky. Se nechceme předělat, přeorientovat. Nicméně, takže tam si říkáme, jak začít, jak se takzvaně přepolovat a potom dál, jak s tím kdo naloží, tak je opravdu na každým. Je spousta lidí, kteří jenom to, že vlastně mají to zjištění, že jsou leváci, tak je to pro ně obrovský aha moment, obrovská úleva. Najednou pochopí celý ten svůj život, jako proč to všecko takhle vypadalo třeba. A spousta lidí třeba ani, třeba když je někdo starší, tak se rozhodne, že ani nechce do toho jít, nechce se přepolovat, nechce dělat žádnou změnu a jenom jim stačí to pochopení. Samozřejmě, když člověk žádnou změnu se sebou pak neudělá, se takzvaně nepřepoluje, tak mu to nepřinese tolik nějakých zlepšení v životě, ale jak říkám, je to na každým. Naopak, pokud se člověk rozhodne přepolovat, tak když se podíváme na ty problémy, tak ty postupně právě můžou začít se zmenšovat a mizet. Není to samozřejmě ze dne na den, není to žádná magická pilulka, je to nějaký proces, když si vezmeme, že prostě celý život, v mém případě víc než 30 let, jsme žili nějak, tak to není ze dne na den, proto tělo se prostě přinastavit. Jo. A ty změny se dějou. A každý kruček k sobě se počítá. Přesně tak, přesně tak. Takže jako ze dne na den to třeba ani skoro není vidět ty změny, ale potom, když se člověk zamyslí na tom, jak na tom byl před rokem, před dvouma, před třema, tak ty změny jsou vidět a je to fajn, je to super prostě. Takže
opravdu potom to pro někoho, tohle může být nějaký, řekněme, velký krok, který pak umožní právě nějakou další, řekněme, cestu vědomější. A jako to propojení s tím tvým tématem, tak myslím, že je opravdu velký i na té, řekněme, nějaký úrovni celící naší společnosti. Ty lidi opravdu, když jich bude víc, takhle víc napojených opravdu na sebe sama. Jo, tohle je opravdu velký téma v tom leváctví, nebo skrytým leváctví, jestli sám sebe člověk dokáže vnímat. Takže když ty lidi jsou víc pak napojený na sebe, což je jedna z těch hlavních věcí, co, ke kterým tam dochází, tak pak už nechtějí být, že jo, takový ty ovce v těch korporátech. To je, ale já to nechci zesložitovat, ale to je hrozba pro systém. No, jo, hrozba takže pro ředitele zeměkoule, to my nechceme takovýhle svobodný lidi, že jo, tady. Takže no, samozřejmě existují i určitý samozřejmě konspirační teorie, jako no, jak se to, tohle celý vzniklo tam a tak dále. Ale to nebudem tady rozebírat. Jo, ale prostě pointa je, že spoustě lidem to opravdu může dopomoct, nebo to být nějaký krok do nějaký větší svobody, nebo jenom, aby dostali odvahu do nějakých dalších kroků. Metafora s kompem třeba, tam je bambilion funkcí, já využívám asi 3, jo, 4. Stejně tak vlastně každý z nás dostal bambilion možností, funkcí a využíváme minimum. Takže pokud budeme využívat 3, 4, 5, tím, že vlastně pochopíme, že tady máme vlastně schopnosti, které jsme nevyužívali. Spíš jde, já bych to spíš řekl s tím počítačem, je to asi jako kdyby jsi měl nějaký, já nevím, jak se ty komponenty tam jmenují, nějaký ty procesory nebo něco. Tak jak kdyby si z toho, co ten počítač jako umožňuje, tak využíval třeba čtvrtinu, protože prostě tam budeš přeposílat věci z jednoho harddisku na druhý a potom zpátky na první. Místo toho, abys ty věci tam měl nějak napřímo. Přesně. A pak jsou ještě takový vlastně praktický věci, které jsem si uvědomil tím, že žiju s levačkou, jako je škrabka nebo nůžky, jako jsou různý nástroje, které já jsem vlastně, mě to v životě nenapadlo, až když vlastně jsme s Peťou začali žít. A teď jsem zjistil, že jsou vlastně nástroje pro ty leváky. Jo, ono pak, když člověk začne fungovat jako levák, tak si uvědomí, co všechno tady je vlastně nastaven pro praváky, který si toho jako vlastně ani nevšímají. Ale tak, těch věcí je spousta, některý jsou takhle zjevný, ty škrabky nebo tyhle ty záležitosti jsou takový jako typický, ale potom jsou takový méně okatý věci, jako třeba, já nevím, na mobilu, že máš ty potvrzovací tlačítka vždycky stavěn tak, abys na ně šahal pravou rukou. Jo, vidíš. Jo, a takovýhle věcí spousta, prostě spousta věcí. Hodně věcí ani třeba nemáš možnost dělat jako levák, nebo spousta nástrojů ani se nedělá pro leváky, jo, nějaký jako nářadí a takhle. Jo, nějaký, já nevím, takový ty různý brusky, pily, flexy, já nevím, co všecko prostě, tak to jako... Ta většinová společnost neexistuje. Je nastavená pro většinu. My se teďka jako s tebou, tak se domlouváme na rozhovoru s paní, která žije na vozíčku. A to jsou teprve pohledy. Ale je to nějaká menšina, který se prostě ta společnost jako většinová moc nepřizpůsobuje. Samozřejmě pro ty vozíčkáře, doufám, že... Ale oni to vidějí, tak jako vidíš ty tou optikou té levačky nebo vlastně jsme to tady neřekli před kamerou, že ty jsi taky i pilot vlastně občanským povoláním a máš neskutečný pohledy z vejšky, že jo? To je taky vlastně něco, co má menšina. Vlastně, že většina z nás žijeme na zemi a vlastně nevidíme ty v Česku velký pole a v Rakousku malý, jsme si povídali, nebo ty pesticidové lány, jak tam prostě v průběhu vegetační doby vidíš ty prostě bohužel vidím koleje. Spoustu věcí, co mě fakt děsí, to je pravda. Nebo tu suburby, o tom jsme si povídali. No, přesně. Takže je vlastně strašně důležitý poslouchat menšiny, který nám té většině můžou ukázat věci, které normálně nevidíš, protože když je něco častý, tak to myslově hodnotí jako normální a je to nevítelné. No, přesně tak. Jako tady, takže děkuju. Ohledně toho leváctví je vlastně zajímavá věc, že ta menšina vlastně ve skutečnosti možná to je menšina. Přesně tak, no. Jo, že pokud by tady žádný skrytý leváci nebyli, tak možná by to bylo fakt vyvážený a možná... Jo. Ono je to fakt propojený, že v těch zemích, kde ta společnost je vůči levákům víc otevřená, tak tam je těch leváků víc. Je to taková vlastně spirála. Jo. Já si tě vybavuju, tady není to dávno, měli jsme diskuzi o svobodném školství, bavili jsme se o tom, co je teda třeba udělat pro to, aby se to rozmáchlo, aby toho bylo víc, aby to nebylo jenom pár škol na okraji, přestože se to neuvěřitelně rozmáchlo za poslední 10 let. A jeden moudrý člověk tady říkal, já bych jako nepodceňoval konzum. Ten konzumní kapitalistický systém v jehož zájmu není
to, aby se lidi nacházeli, aby se napojovali na sebe, aby se propojovali. V zájmu tohoto systému je, aby jsme byli odpojení, aby jsme prostě byli přeučení praváci, aby jsme chodili do povinnostního školního systému. Víš, takže tam je ještě možná důležitý říct, že vlastně to není žádná prdel, no. Že máme možnost, žijeme v době, kdy jsou informace, kdy vlastně se poprvé jako první, druhá generace se dozvídáme, že vlastně by to mohlo být i jinak. Ale ten tlak systému je jako neskutečný, že je potřeba si to taky uvědomit. Aby... No, jako tady k tomu bych rád dodal, jedna věc je tlak systému a další věc je, se setkávám, že bohužel spousta lidí prostě jenom o tomhle tématu nic neví. Je to prostě neznámý a spousta lidí opravdu si myslí, chudák jako levák by měl těžký život, lepší to bude mít jako pravák, ale těmu ten život naopak zkazí, bohužel. Jo, je to bohužel. Tady to není jenom tohle, ale ještě je to zkombinovaný s tou nevědomostí. Mytologie stará ještě přežívá, jo. No, ale opravdu, že lidi o tom neví nic a neví, jak hodně tímhle můžou třeba škodit omylem, takže je to i hodně ta nevědomost. Je to prostě jenom vůbec, jako, že se o tomhle tématu neví. Ale víš, jak to dlouho trvá, než se změní kultura, že my se o tom bavili, jak moc máš i v tom, i v těch, v té verbalizaci té kultury toho, jakože, no ty vole, to je takový levák, jo. No, prostě. Je to všecko na levačku, je to levárna, to je právě vtipný, že to je i v té řeči, už je to tak zakořeněný, ale to je prostě, to je hrozně dlouhá historie tohohle. Že... Tady já schválně ještě otestuju na svých dětech, jestli tomu rozumějí, možná už to třeba jako vymizívá. No, ale já myslím, ten je levej, možná to ještě furt jako se takhle říká. Myslím, ne? Že se to říká pořád, to není smyslu, žádný archaismus určitě. Ve smyslu jako nešikovný, přitom, no vidíš, tak jo. Honzo, děkuju. Já děkuju tobě. Ráda. Tak snad se to povedlo natočit. Čau. Já ti teď podávám svoji nedominantní ruku, vidíš? No ale víš, to je taky vlastně. No. A to je zase, ale v té naší kultuře je to prostě takhle daný, ale pro leváky je to vlastně špatně. Jsme byli včera na japonském filmu, tak tam to vlastně jako, tam se klanějí. Nebo já rád se s lidma objímám, protože tam vlastně, tam to... Jo. A zajímavý v Japonsku taky, když něco podávají, to podávají dvouma rukama. Aha, to máš zajímavé. Taky jako, si podávali papíry takhle, víš, jak je tam ta úcta, tak všechno je to takový... Tak to je dobrý, jako, tak možná... Možná jednodušší z tohohle... Docela, no. Z tohohle toho pohledu. To je zajímavé. Dobrý, děkuju. Tak jo, moc díky.